RWE. Energie českého filmu. Ten film se jmenuje Kobry a Úžovky, je to o dvou bratrech, který mají přezdívky Kobra a Úžovka. Jsou každý trošku jako jiný, ale mají určitý, řekněme, společný rysy. A ten film vypráví o jejich konfliktu. Ten scénář přišel strašně živej, něčím autentický a nekompromisní. Přišlo mi líto, že takovýhle texty jako nevznikají, jako nerealizují se, tak jsem se o to pokusil. Ten text právě získal jako cenu v té scénaristické soutěži RWE, že bych doporučil všem režisérům, aby se koukali vlastně na tyhle ceny, aby se trošku víc všímali textů, který vznikají na FAMU. Docela příjemný pracovat prostě se studentama FAMU, protože ty scénáře jsou ničím nepoznamenaný. Řekl bych jako takovou tou profesionalitou, že už to, že to není prostě ta práce a ta profese, ale ty studenti si dělají jako co chtějí a samozřejmě, že mraky těch věcí třeba nemají ještě jako parametry třeba celovečerního filmu, ale tomu se dá pomoct. My jsme ten scénář 2 roky ještě upravovali jako k nějaký realizační fázi. Ten scénář vypadal trošku jinak. Ten příběh byl stejný. Tam se nezměnilo jako v rámci toho vyprávění vůbec nic, ale formálně jako způsob toho vyprávění jsme dozměnili.